První červnová sobota patřila ve Velešině a okolí Hrádkám na Hradě. Jak už název napovídá, centrem dění se stala zřícenina hradu Velešín. Obec Svatý Jan nad Malší společně se spolkem Lapkové od Malše tu připravili nabitý program plný ukázek řemesel, šermířských soubojů i bubenického umění fedrfechtýřů. Tady na Hradě vlastně je tradiční akce Medovina, která už má asi 15-letou tradici, a teď chceme, aby si ty lidi zvykli se mít aspoň jednou v letě. Když už tady máme takovýhle prostředí, most, vyčištěný hrad, všechno v pořádku, tak chceme ty lidi sem dostat. Takže je to dneska pilotní, taková nula ročník, a uvidíme, jak se to ujme. Snad jo. Bohužel na léto to dnes nevypadá. Já říkám, zaplať pambu, jak to dopadlo. V 6 ráno to ještě nevypadalo. Dneska vlastně tady představujeme takový maličký vojenský ležení, doba Landsknechtů 16. století. Zbraně tu máme, aby si děcka mohly na to šáhnout, vyzkoušet a podobně. Když pambu a svatá Barborka dá, tak třeba i vystřelíme. A taky z nás čekají asi dvě vystoupka. Návštěvníci mohli spatřit řemeslníky v dobových kostýmech. Jaroslav Bartezal mladší vtáhl přihlížející do kouzla středověkého kovářství a Stanislav Vojta dětem ukázal výrobu svíček a malých lodiček z vosku. I ukázky dalších historických řemesel přitahovaly pozornost návštěvníků, třeba ražba mincí v penězokazecké dílně nebo tesání trámu ze syrového borového dřeva, které bravurně ovládá mistr tesař Martin Schneider z Komařic. No, tady vlastně jednoduchýma technikama, pro někoho možná primitivní. Jo, jsou to techniky, ale vlastně to je ukázka, že vlastně bez elektřiny, jo, dvouma typama sekyr se dá udělat prvek v relativně krátkém čase. Jo, nic k tomu nepotřebujete. Šňůrku, sekiru jednu a druhou. To je košíkářství a vymírá to. Silně to vymírá a já jsem rád teda, že mě to děda naučil a že můžu zase to řemeslo nést kousek dál, protože bylo by to škoda, kdyby to zaniklo. Máš krásný proutky, kam na ně chodíš? Všude možně. V Římově kolem řeky, tady ve Velešíně, někde u rybníčka, prostě snažím se každou vrbu zhodnotit a můžu říct, že každý proutek do až na nějakou výjimku prostě zpracuju. Lidé mohli nahlédnout i pod zručné prsty řezbáře Karla Palečka. Jehož šperky a ozdoby tu připomněly keltské osadníky. Dostal jsem od syna dláta, nevěděl jsem co, a nožíky, tak jsem si našel nějaký keltský šperky, manetů a udělal takový šablonky. Vyplňujeme tady vlastně pro děti na březový kolečka různý motivy, to znamená sovu, ježka, loni byl rok netopíra, takže tam máme ještě netopíra, je tam keltský potom znaky a takovýhle věci. Sourozenci Buchancovi z Velešína předvedli, že mistrně šermovat se nemusí jen z kordy, ale v případě nouze postačí i dřevěné tyče. Připravená byla i řada soutěží pro děti a nechybělo ani opékání špekáčků. I když organizátory trochu potrápila předpověď počasí, Hrádky na Hradě se vydařily, potěšily a rozptýlily z každodenního schonu velké i malé návštěvníky. Dětský smích, zpěv i veselá hudba se ozývaly 31. května z Velešínského kina. Děti tam totiž slavili svůj svátek. Organizátoři kvůli nepřízni počasí většinu programu přesunuli do vnitřních prostorů. My jsme museli letos trošku improvizovat, protože jsme ten program původně měli připravený venku a i se sportovními disciplínami, jak bývá zvykem. Ale díky tomu počasí jsme ty sportovní disciplíny vypustili a uděláme v sále kina vlastně jenom tu animační show. A je to animační společnost Paji Chabičovského a máme tady poprvně, tak jsem moc zvědavá, jak se to bude dětem líbit. Ahoj holky! Já tady neslyším ani prr, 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 prr.
pocity budou svata, že bude slyšet až v Praze. Zábavným odpolednem provázeli dva šašci, Pája a Gabča, kteří si pro děti připravili nejen veselé kostýmy, ale i celou řadu zajímavých aktivit. Budeme tady kouzlit a čarovat, zavítají sem hosté z pohádek, bude tady můj kamarád Pája, to je takový druhý šáša, a budou tady slavné tiktokerky Kačule a Sima a dětem zaspívá dětská zpívačka Kateřina Kačule Pokorná písničky, které jsou pro děti. Právě soutěže byly pro děti největším tahákem. Animátoři se při nich zaměřili na životní prostředí a připomněli, jak je důležité se starat o naši planetu Zemi. Někdy zařazujeme třídění odpadů, což je vlastně taková soutěž, kde děti se učí, co jak, do jaké popelnice se dává, a potom v podstatě ještě si hrajeme na popeláře, takže se učí z popelnicí, jezdí kolem do kolečka, kolem kuželu, a hlavně mají na sobě krásné vestičky oranžové, aby je bylo dobře vidět, aby je nepřijelo auto. Učí se vlastně celou tu situaci kolem toho, že ti popeláři mají důležitou funkci v našem životě. Co by to bylo za soutěže bez odměn? Děti se mohly těšit z krásných klíčenek, rozvrhů hodin, různých pastelek, nalepovacích bločků nebo třeba i veselých klobouků. Poděkování patří především sponzorům akce. To jsou firmy, se kterými tedy spolupracujeme už třeba delší dobu, a firma Jihostroj, ta nám poskytuje i finanční obnosy na určité akce na celý rok, takže máme od nich samozřejmě také nějaké propagační materiály, a jinak je to firma Aseco, tady co vidíte, odpady jejich, Pamperoutka a další, Eon tam máme taky, prostě když se rozkřikne, že bude dětský den, tak těch přispěvatelů, kteří nám něco dají, je vždycky hodně. Kromě animačního programu si děti mohly stejně jako minulé roky dát opečeného buřta s limonádou nebo si zadovádět na skákacím hradě. Nechyběl ani pomyslný stánek z balónky, tetováním nebo malováním na obličej. Děti i rodiče si ve Velešínském kině i přes nepřízeň počasí užili pěkné odpoledne a oslavili společně Den dětí. Všichni tančí, baví se a skákají. Nejvíc se mi líbilo házení míčku na stranu kluku. U nás malování na obličej. No, jsou zmalovaný teďko. Sluším to a jsou spokojen, tak jsme rádi. Tak jsme spokojení my potom. Ten program celý, ten je hezký, zajímavý, a děti se hodně zabaví a dospělí se odpočinou. V sobotu 15. června město Velešín ožilo tancem, hudbou a zábavou. Tradiční slavnosti města a festival Pomalší se konaly již od ranních hodin. My začínáme vždycky tady na té horní části náměstí tím denním programem na malém pódiu a začínáme folklorem, který za námi vidíte, to je folklorní soubor Doudleban. Potom se představí místní taneční skupina country skupina Širák, a pak vlastně tady uvidíme vystoupení kapely ze základní umělecké školy. Ta je tady letos poprvé, tak jsme na to moc vědaví. A pak už nastoupí country kapela Patrola a pak si přijdou na své milovníci dechovky, protože tady bude správná pětka. A potom ten dopolední program vlastně uzavře divadlo pro děti. Máme tady letos takovou divadelní akrobatickou společnost Chůdadlo. Náš repertoár, který se vlastně skládá už ze sklep, který písničky a tance, ty jsou starý možná tak 100 let, 150 let. A máme tam Obkročák, Doudlebskou, Šmatlavej, různý kolečka, takže máme tam toho hodně. Poznám, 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 kerej je ženatej, ten se v kole točí, jak medvěd huňatej. Ještě dnes, jsem som rozmarínku, ještě dnes, jsem som oles. Kulturní program obohatili i různé stánky s jídlem a řemeslnými výrobky. Nesměl chybět ani tradiční historický kolotoč u radnice a děti se mohly projet i na Poníkovi, nebo si něco vyrobit v tvořivých dílničkách. Tady na stánku děláme hlavně dílničky pro děti s ovčí vlnou. A jinak tady mám pak nějaké věci na plstění, nějaké vlněné ptáčky, takový kreativní sady na doma, plus prodáváme právě ovčí vlnu na domácí tvorbu. V našem stánku nabízíme naše kimči, které vyrábíme ho tradičními metodami. Máme 4 druhy kimči, od nějakých klasických až po ovocný, zdravý, nepálivý kimči i pro děti vhodný.
Od 17:30 začal večerní hudební program, který si užili zejména dospělí. Vystoupili zde například punkrocková kapela Nevindal nebo bluesrocková kapela Fontanella. Festival pomalší zakončil Jiří Schellinger Memory Band Revival. Umělecký minifestival Múzy na vsi zavítal v pátek 21. června také do města Velešín. Výstava, která představuje veřejnosti díla místních umělců, našla zázemí v kavárně u Jakuba. My jsme se inspirovali akcí, která probíhá už třetím rokem v Nové vsi. Jmenuje se to Múzy na vsi, stejně jako tady ve Velešině. A manželé Nýdlovi, kteří s tímhletím nápadem přišli, měli takovou vizi, že by to rádi šířili po celém regionu nebo po celém kraji. Takže my jsme taková první vlašťovka, taková první franchise. Lidé se seznámí například s díly Kláry Ginclové, Olgy Libertinové, Pavla Matuly a dalších nadějných tvůrců. Někteří svou tvorbu zveřejňují poprvé, jiní už mají s výstavami zkušenost. Jsou to autoři, kteří žijou ve Velešně, v okolí, kteří obvykle nevystavují a kteří měli chuť třeba vystavovat poprvé v životě nebo zopakovat se, vrátit se k vystavování. Nejsou to profesionálové, jsou to lidi, kteří se tomu věnují jako koníčku a my jsme chtěli právě ukázat, kolik je tady šikovných, zajímavých lidí. Kromě maleb a kreseb si tu můžete prohlédnout nebo se nechat inspirovat rukodělnými dílky. Techniku vypalování do dřeva ve své tvorbě představuje Monika Růžička Melicharová. Jsem ráda, že se můžu tyhle výstavy zúčastnit, protože jakoby už od mládí ráda kutím a vyrábím různé věci. Tady na výstavě vlastně mám vypalované obrázky do dřeva, vypaluju speciální vypalovačkou, mám tu i tři obrázky malované akrylem na plátno. Věnuji se tomu už 4 roky. Vlastně přišla jsem na to náhodou. Na Facebooku na mě vyskočila reklama vlastně s tím vypalovacím pérem. Bylo tam video, kde bylo ukázané, vlastně, jak to péro pracuje, co se s tím může vytvářet. Tak mě to zaujalo. Tak taková větší výstava je to poprvé. I když jsem měl nějakou oficiální výstavu, nebo nebyl součástí nějaké výstavy. Takže tohle vlastně poprvé. Tak já jsem odmala něco tvořil, nebo něco vyráběl a různě maloval a tak. Takže vlastně, no a už potom jsem vlastně začal s olejomalbou. No a to se mi zalíbila ta technika, takže už jsem vlastně u toho zůstal, tak teď už mám několik obrazů vlastně olejomalbou na plátno. Výstava bude pro návštěvníky otevřena v úředních hodinách informačního centra do 7. července. My jsme měli tady, než začalo pršet, vlastně ještě všechny obrazy venku, fotografie těch obrazů, ale bohužel jsme museli sundat, ale až se zase umoudří počasí, tak je tam zpátky vyvěsíme, tak třeba pro lidi, kterým se nechce do galerie, nebaví je chodit do galerie, tak si tu tvorbu můžou prohlídnout venku na zábradlí. Já bych jenom ráda poděkovala Irie Černých a paní Tarabové, že se do toho pustili. Je to úžasný nápad a my jako kulturní zařízení, které tady má na starosti veškerou kulturu, jsme moc rádi, že se ten okruh té nabídky nebo toho, co si tady mohou lidé ve Velešině prohlédnout, že se zase rozšířil a že se to týká zase dalších lidí, které my třeba ani neznáme, takže nemůžeme oslovit a jsem moc ráda, že do toho šli, že tu odvahu opravdu měli.